Vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce tedy jste nenašli. Jsem totiž český vypravěč. Podíváme se na psa Libuše a Přemysla Oráče z dílu bájí dějin udatného českého národa. Pes Libuše a Přemysl. Jak se dalo očekávat, zvolil krok svůj nás Libuš. A to bylo tak dál, než pes viděl Kazis měl několik dětí. A podívejte se, kdo se tady Chrudoš a Šťáhla. Taky ze stanic Přemysl Oráče přerazil. Vypukla válka. Líbil se vám Přemysl Oráč, Libuše a pes? Tak příště se podíváme na našeho psa. Psa v dívčí válce.